den. Dobrý den. Mám vás pozdravovat od Katky Holubový. Jo. Znáte jí? Ano, jiná, dobrý den, pořád slyším, že mě máte pozdravovat od Katky Holubový. Kdo je to Katka Holubová? Neznáte. Neznám. Ale ona vás zná. Ona mě zná. Jo, rozumím, tak mě to máte, tak mě zná, tak mě máte pozdravovat od Katky Holubový. Jo, děkuji, že mi to říkáte, děkuji. Tak já ji budu od vás taky pozdravovat. Taky pozdravujte. Ano. A odkud mě zná Katka Holubová? Já ani nevím. Jo, ale znám jako Katka Holubová, tak děkuji, že mi říkáte, že mi věříte pozdravovat Katky Holubový, prostě děkuji, že mi to říkáte, děkuji. Taky pozdravujte Katku Holubovou. Dobře, budu. Ano, tak jo. Ano. A jinak, jak jsme vám řekli, jak jsme se řekli, když jsem vrátil, že to, co jsem vám dal, už je jediný nic, to musíte, jako, že už se podle mě nic vrát, nebudete žádný dárek. Dobřečka. Čekal to bude? Ano, už. Vidím. 75. A 25. Děkuji. A já taky. Děkuji. Naschle. No já si od vás klidně něco vemu, ale vy to zase chcete vrátit, tak to nemá cenu, abyste mi to dával. A rozhodně to potom není dárek. Jo, jinak dobrý den, jinak já vám řeknu, že když jsem teda vrátil všechno, co jsem musel vrátit, co jsem měl vrátit, tak už něco podle mě nevím, tak dárek. A říkám. Říkáte? No, já bych si vzal, ale... Vy byste si vzal, a ty já to si zpátky potom. No, vy to chcete zpátky a tak vám to rovnou vrátím, ale to není dárek, když to pak chcete zpátky. Ano, když to si zpátky, to znamená, že se dám jinak dárek potom. Nejsem naštvaný. Ano. Jo, nejsem až paní, klidně se dívat, rád něco bude mi vedet, jako rád, že dívám, pokud vám jistram, a budu tady za vám, pokud vám jistram, ale když to se zpátky, potom to není dárek. Tak jo. A jinak, jak jsme si řekli, Věra Kotková to mi nevrátí, že no, co jsem jíral. Ne. Ta Věra Kotková to mi nevrátí, že no, co jsem jíral, ať mi nevrátí, že no, Věra Kotková, co jsem jíral. Ne. Naschledanou. Naschle.